Ahoj, vítejte v dalším videu Udělej si sám. Dneska vám ukážu něco strašně, strašně moc chutného. Je to takový snack s malinami. Můžete to prostě takhle mlsat, anebo to třeba můžete dát do nějakého desertu, do jogurtu. Můžu vám to opravdu jen a jen doporučit. Pojďme se podívat, jak to uděláme. Potřebujete čerstvé maliny. Máme samozřejmě umyté a osušené. Potom potřebujete vanilkovou glazuru. Můžete použít i tmavou, ale ta vanilková mi chutná lépe. A potom potřebujete bílý jogurt. A lžičku, kterou to pak prostě promícháme. Takže jako první tady mám ty maliny. Tou lžičkou budu teď plnit ten jogurt do každé maliny. Tak já ty maliny dám na chviličku do ledničky. A mezi tím si tady připravím tuhletu vanilkovou glazuru, kterou ohřeju mikrovlnce. Tak, ona už je taková změklá, jak byla v té mikrovlnce, tak doufám, že bude tekutá. Já to tady odstřihnu. Ups, tak už vytíká. Tak dám to na každou malinu, jenom trošku takhle. Ne moc. Záleží samozřejmě na chuti, kdo chce víc, tak dá víc. Mně to takhle stačí. Tak. Dokud to ještě jde, tak já je trošku od sebe oddělím, aby se nepřilepily. Pak už bych je těžko oddělovala. Tak, trošku je takhle dám od sebe. Kdo chce, tak tam může ještě si to nějak ozdobit. Takže například tady ty perličky cukrové. Já tam dám tyhle, protože oni hezky ladí barevně k té červené malině. Tak a potom ještě na dlouho to přijde do ledničky tohle všechno. Tak a už je to teda stuhlé, je to fakt strašně moc chutné, takové osvěžující. Je to sice sladké, ale zároveň i osvěžující a ovocné, takže myslím, že je to i zdravé. Já bych je mohla zbléznout teda všechny zaraz. Je to takové, jako že to můžete tak jako zobat, anebo to třeba dáte právě takhle do jogurtu, ozdobíte, nebo na nějaký jiný dezert, prostě to tam tak položíte. Já tam udělám dekoraci takhle. Tak. A myslím, že z každého dezertu to udělá opravdu něco speciálního. Tak, já doufám, že máte chuť to vyzkoušet. Fakt to chutná dobře, můžu vám to jen a jen doporučit. Napište do komentářů, jestli jste vyzkoušeli a jestli vám to taky tak chutnalo jako mě. Možná, že vyzkoušíte ještě jiné varianty. Třeba ozdobíte si to čokoládou nebo něčím jiným. Jasně, všechno mi tam klidně napište, budu na to zvědavá. Tak já doufám, že se vám moje video líbilo. Podívejte se na naše další videa, odebírejte kanál a mějte se. Ahoj!